Štefan. Zdráhal. Štefan. Sukel. Lukáš. Štefan. A je to gól! Matuš Sukel střílí ve 36. minutě přesilovkovou trefu. Tak to je přesně to, o čem jsem hovořil. Tahle branka by mohla dát domácím novou šanci a energii. Krásně to teď sehráli domácí. Štefan evidentně chtěl takhle přihrávat Cukelovi. Zdálo se, že by mohl i pálit, ale tohle bylo daleko, řekl bych, efektnější a efektivnější. Cukel tam byl na chviličku osamocený v předbrankovém prostoru a dokázal se skvěle zorientovat.